Servus lidi, vítejte v Loštici. Tohle je skatepark Loštice, skateová hala a jdem si trošku zajezdit. Takže jdeme na to. Loštická hala je fakt fajn, je tu mini rampa, různé rampy, pyramida, raily, je tu snad všechno a je to sice malý, ale šikovný a přes zimu úplně nejvíc super skatepark, takže vřele doporučuju. Tak si jdem trošku teda zajezdit. Loštická hala je velmi super. Jsem spocený jak ta krysa a musím říct, že... Ty vole. U dalších videí. Čus. Příště. Vyčekejte v Praze. Čau.